Tak já vás poprosím, přísám na svoji smrt, budeme točit, tahle ta bude točená, budeme točit, budou tam baletky, bude tam celá naše rodina, bude tam babička, dědeček, kachničky, pojďme se připravit, poslední úpravy uděláme. Ten je zatím nejtěžší. To je takzvaně bonusový den, že to je opravdu jako tento pík takzvaně, no, že opravdu to si šáhneme na to dno. Máme asi 90 lidí, jakoby cast herců, epizodních rolí, tanečníků. To je, myslím, pro každého umělce největší odměna. Hrát si, blbnout a na každý natáčení se strašně těším, protože je dobrá nálada, je to hlavně kvůli Frantovi, protože on je kouzelnej, každou scénu nám přehrává a je zlatý. Jako opravdu je to režisér, který mu člověk s láskou udělá všechno, co mu naučí. Při natáčení já dělám, že vlastně se nechám inspirovat tím, jak to v ten den na mě působí. A stává se, že prostě najednou to vidím jinak. Všechno vidí dětskýma očima, což je krásný, protože točíme pohádku.